Takže čau a vítejte zpátky na potítku, kde se dnes konečně podíváme na dílo Otokara Březiny. Už to slibuju asi 5 let, což je díl, než existuje tenhle kanál. A především se budeme věnovat jeho první sbírce Tajemné dálky. No a já jsem teda v minulosti několikrát říkal, že se mi do Březiny moc nechce, protože je to extrémně obtížná poezie, která přesahuje mé interpretační možnosti, schopnosti, ale nakonec jsem udělal takový kompromis, tedy že dnešní díl nebude obsahovat téměř žádné mé vlastní interpretace a budu prostě vycházet jenom ze sekundární literatury o Březinovi. Především z knížky Josefa Vojvodíka, která se jmenuje Od estetismu k eskatonu. Můžete to taky pojmout jako další díl ze série Jak rozumět poezii, v tomto případě Jak rozumět obtížné poezii. A moje rada je v tomhle případě prostě taková, že když chcete s porozuměním číst nejobtížnější české básníky, jako je právě Březina nebo Holan, Emil Juliš, Rio Preisner, tak je asi nejlepší způsob nechat si poradit od chytřejších nebo zkušenějších čtenářů. Prostě když si nevím s něčím rady, není myslím ostuda zeptat se třeba profesora Vojvodíka, který se Březinovi věnoval roky. A ještě jedna organizační věc, asi jste už všichni postřehli, že ministerstvo zrušilo ústní maturity z češtiny a angličtiny, což je pro tenhle kanál celkem problém, understatement. A takže se k tomu krátce vyjádřím v samostatném videu, které vyjde někdy v průběhu příštího týdne a kde vysvětlím, jak teďka teda změníme plány s ohledem na ty zrušené maturity. Takže tolik klasické zametání na začátek a teď už Otokar Březina a Tajemné dálky. Je to tedy jeho první básnická sbírka, vyšla v roce 1895, ale pracoval na ní už od roku 1892. Předtím se věnoval próze. Napsal několik povídek na pomezí realismu a naturalismu. Dokonce napsal i realistický román. Ale právě toho roku 1892 ho spálil, zcela přehodnotil svou tvorbu a od realismu se obrátil k dekadenci a symbolismu. Březinu máme sice zaškatulkovaného jako symbolistu, ale především v Tajemných dálkách jsou, myslím, prvky dekadence tak silné, že ten atribut dekadentní nemůžeme u Březiny opomenout. No a tenhle jeho obrat, odvrat od realismu k modernismu svým způsobem odpovídal nějakému celoevropskému trendu, kdy se autorům zkrátka už zajídal ten popisný pozitivistický realismus či naturalismus. Částečně můžeme říct totéž i o romantismu, který sice myslím na Březinovu tvorbu má celkem očividný a přiznaný vliv, ale on sám paradoxně jednomu svému kamarádovi napsal, že mu není nic protivnějšího než romantické plky o zahradách rozkvetlých broskví. Tak je celkem vtipné, že to napsal ve vztahu k dílu Julia Zéra a zrovna Březinu a Zéra literární historici často srovnávají a vidí je jako svého druhu nejvýznamnější následovníky Karla Hynka Máchy. A mimochodem, když jsem říkal, že odvrat od realismu k modernismu byl tehdy evropský trend, tak Březina o tom moc dobře věděl. Že on v té době věnoval skoro veškerý svůj čas studiu filozofie a literatury a dobře věděl, jakým směrem se evropská literatura vyvíjí a jací filozofové mají na literární scénu vliv. Takže pokud máte při čtení Březiny pocit, že tam vidíte ozvuky Schopenhauera, Immanuela Kanta nebo Nietzscheho, tak máte naprosto správný pocit. A podobně jako autoři z jiných zemí, tedy Březina provedl radikální gesto, kdy na úkor realismu, kterému je vlastní próza a epika, přijal dekadenci a symbolismus, tedy směry pracující naopak především s lidskou poezií. A tím mimochodem neříkám, že by Březina tvořil na základě nějakých módních trendů. No, to byl prostě ten šaldovský básník se vším všudy. Ale spíš říkám, že jeho přerod z realisty na dekadenta a později symbolistu zcela zapadá do kontextu dané doby. Samozřejmě někdo by jeho dílo vykládal pozitivisticky, protože mu v té době zemřeli oba rodiče, tak se jeví příklon k té depresivní dekadenci jako logické vysvětlení, ale už jsem myslím zvyklý, že s tímhle my na potítku nepracujeme. A Březina tedy na začátku 90. let přijal tezi takzvaného umění pro umění. Tvorbu uměleckých textů nadřazoval jakýmkoliv jiným hodnotám. Umění psal dokonce s velkým U, i když on psal každé druhé podstatné jméno s velkým písmenem na začátku. A s tím souvisí i nějaké to dekadentní nebo obecně modernistické gesto individualismu a úniku básníka do toho okouzlujícího světa umění, které je v dokonalém protikladu k povrchnímu a trapnému žitému světu. Především v protikladu k maloměstu,
které odjakživa symbolizuje právě nějakou nudu a trapnost a povrchnost. No a poezie měla podle Březiny symbolizovat a takzvaně zhušťovat ideje. Jo? Ona, tato myšlenka o zhušťování se potom mezi českými básníky hodně citovala. Odkazovalo se taky k německému výrazu pro básníka, že? To Eindichter, což znamená doslova zhušťovač nebo zhušťovatel, nebo já nevím, jaké slovo je vhodnější. Jo? Ale ta myšlenka za tím zhušťováním spočívá zkrátka v tom, že v básni má být vyjádřeno co nejvíc ideí na co nejmenším prostoru. Jo? A myslím, že zrovna v tom symbolistním diskurzu dotáhli básníci tuhle myšlenku úplně nejdál. A zároveň hraje v Tajemných dálkách velkou roli mélická složka, tedy hudebnost verše. Dobře, opět, nezapomínejte, že pracujeme s konceptem umění pro umění, tedy nějakého výrazu, který nemá jiné než estetické hodnoty, a pro takový přístup je hudba ideální médium v tom smyslu, že nemá žádný reálný denotát, jo, že neodkazuje k ničemu konkrétnímu. Je čistě jenom uměním. Kde třeba socha nebo obraz nebo psaný text téměř vždycky k něčemu odkazují nebo něco zobrazují. No člověka, no krajinu nebo i myšlenku, ale hudba zkrátka žádný reálný denotát nemá. Jo, můžeme ho tam sice hledat, existuje několik málo skladeb, které očividně odkazují k nějaké reálné entitě, že jo? Let Čmeláka od Korzakova nebo Dvořákova humoreska. Ale ve výsledku bude instrumentální hudební skladba téměř 100% abstraktní projev, kterému tedy chybí označované nebo denotát, nebo jakkoliv to chcete nazývat. No a podobně jako hudba, Březinova poezie nemá sdělovat nějaké konkrétní a aplikovatelné myšlenky nebo popisovat konkrétní fenomény, ale má být na nejvýš abstraktní a má působit jako nějaké kouzlo, halucinace, klam smyslu, nějaká prostě hermetická alchymie, nevím, jak to nazvat. A veškerý požitek při četbě jeho poezie má být umělecký nebo filozofický a pro jiné hodnoty tam není místo. No, dnes by asi bylo modní říct, že vlastně Březinova poezie má meditační charakter. Podobně jako třeba poezie středověkých mystiků, jo, kteří se vlastně formou básně pokoušeli o nějaký kontakt s Bohem. Později, především ve 20. století, na tenhle koncept navázali autoři kolem Henri Bremonda, jo, ti tvůrci takzvané čisté poezie. Tohle všechno je velice blízké Březinovi. No. A podobně teda Březinova poezie nemá se čtenářem přímo komunikovat, nemá mu něco sdělovat, ale její funkce je spíš jako sugestivní. Jo. Podobně jako v případě hudby. Jo, proto taky nemá moc smysl vykládat jeho básně slovo od slova a říkat, že tato metafora znamená tohle a tato metafora znamená tamto a celkové vyznění básně je takové a takové. Jo. To zároveň ale neznamená, že by v jeho poezii nebyly přítomné nějaké často se opakující motivy. Jo, v případě Tajemných dálek je to smrt, sen, krása, vůně je hrozně důležitý motiv. Ale Březina si pokouší všechny tyhle pojmy podat co nejvíc abstraktně. Jakoby výsledek nějakého poznání prostřednictvím meditace, jo, jak už jsem říkal. A tedy takového poznání, které odhaluje všechny ty fenomény v nějaké jejich čisté a dokonalé podobě. Která ale neodpovídá realitě žitého světa. Jo, a opět, pokud jste trošku znalý filozofie, tak tady zcela správně tušíte podobnost s Platonovým světem ideí nebo s Kantovým idealismem a s fenomény, že jo, an sich, o sobě. Tohle všechno u Březiny souvisí i se zmíněnou dekadentní snahou distancovat se od společnosti nebo určitého světa, jako takového. Kde Březinova poezie představuje právě nějakou snahu utéct do světa, toho nějakého světa ideí, nebo jakkoliv to chcete nazývat, tedy světa, který je lidu prázdný a obývají ho pouze nějaké abstraktní myšlenky, s nimiž vede dialogy ten lirický subjekt, básnické já. Dobře, všimněte si, jak často užívá Březina apostrofy, když už mluvím o těch dialozích. Jo, jak často lirický subjekt Tajemných dálek někoho oslovuje. Ale pokaždé je to nějaký na nejvýš abstraktní fenomén. Březina vám nikdy nebude mluvit k lesu, nebo křišťálové studánce, nebo nedej bože k nějakému objektu milostného nebo erotického zájmu. Ale vždycky, když tam máte to o něco, no, o fretná chrochtobuznosti, tak vždycky prostě promluvá k smrti, myšlence, k duši, stínu, k tajemství. A když už mluví ke konkrétním lidem, tak jsou buď mrtví, třeba jeho matka, nebo ztracení. To je v případě Tajemných dálek nějaký ten přítel, se kterým se lirický subjekt přestal vídat a stýkat. Nebo obecně koncept ztraceného mládí. Ztracené mládí samozřejmě není konkrétní člověk, ale přesto je to mnohem konkrétnější fenomén, než ty výše zmiňované abstraktní pojmy,
jako je duše nebo tajemství. Opět tajemství je ubřezený neskutečně jako nabitý výraz. A no, ten důraz na ztracené lidi nebo ztracené hodnoty je také jeden z důvodů, proč se vlastně teda Březina staví do stejné linie jako Karel Hynek Mácha, což už jsem zmiňoval. No, i když jejich poetika a technika je rozdílná. No, a vlastně ani ta technika zase tak moc rozdílná není, že jo? Protože Březinovy básně na téma ztraceného nebo zabitého mládí i odpovídající pasáže v Máji jsou psané Alexandrínem. No, takže tady si vlastně Mácha s Březinou celkem přikyvují, i co se týče formálního zpracování toho tématu. A když už mluvíme o tom, že v Březinově díle dochází k naprosté devalvaci běžného, všedního lidského života, toho maloměstského, na úkor absolutní hodnoty umění, tak to též platí i pro přírodu dokonce, kterou pomocí různých symbolů Březina vlastně denaturalizuje. Různé přírodní jevy proměňuje v esteticky hodnotné, neživé artefakty. Tady podle Josefa Vojvodíka Březina nahrazuje dokonce i krásu přírody, krásou umění. K tomu se v zápětí vrátíme, ale tohle je ten čirý prostě estetismus. Že jo? Prostě ta umělecká hodnota nade všechno. No a teď se dostáváme tedy k té nejtěžší části videa, aspoň pro mě jakožto učitele nejtěžší, tedy pokusit se vysvětlit, jak funguje u Březiny ten proces nacházení ideí v nějaké jejich dokonalé a absolutně abstraktní formě. No, v případě tajemných dálek je ústředním nástrojem poznání těch absolutních hodnot a pravd smrt. To máme zase důvod víc, proč tu sbírku řadit k dekadenci. No a tato Březinova posedlost smrti jakožto nástrojem nějakého metafyzického poznání mimochodem taky není totožná s křesťanským chápáním smrti. Ono opět u Březiny ten vztah ke křesťanství je hodně komplikovaný. Ale jeho logika vychází spíš z toho, že smrt jako jediný fenomén nebo nám známý fenomén, přesahuje čas i prostor. A tohle je, myslím, nejlíp vidět na básni Modlitba večerní, která je přímo vystavěna jako modlitba k smrti přímo. Jo, hned v úvodním verši, v té apostrofě o smrti živých těl, již noc se stává dnem. Jo? Tady smrt je oslovená jako svého druhu způsob přístupu k nějakému tajemství nebo poznání. Jo, díky smrti se ta temná noc nevědomosti mění v den. Jo? Smrti živých těl, již noc se stává den. Nebo teda dnem, to tam je, myslím. A co je zrovna na téhle básně ještě zajímavější, je závěrečná sloka, která ten vztah lirického subjektu k smrti vlastně erotizuje. A navíc celkem masochisticky. Jo, že to jsem si napsal, to se nepamatuju z paměti, tuhle sloku. Cituji. V mé tělo pronikni a v každý nerv a sval se z temných zdrojů svých mi rozlej balzámem, jak láva vytryskni a hoř a teč a pal. V rozkoší šílených vzplanutí neznámém. Až smolnou pochodní žádostí žhavý dech na popel dohoří tajemným ohněm tvým, ty dechni v čelo mé a usnouti mě nech, v sen věčný, poslední, z něhož se nevzbudím. Jo? Takže prostě ten motiv smrti, kterou oslovuje ten lirický subjekt a říká je, ať mu teda dá usnout tím věčným snem, tak zároveň tady je ten silný prostě masochistický erotický motiv, kdy se má prostě mu, že jo, vytrysknout a pálit ho a hořet v jeho žilách. A na téhle sloce je taky zajímavé celkem to, že v ní vlastně dochází k inverzi toho úvodního verše básně, ve kterém tedy oslovuje smrt, která mění tu noc nevědomosti v den poznání, ale v závěrečném verši chce naopak usnout v sen věčný. No, přičemž sen se v básnickém jazyce zkrátka pojí s nocí. No, takže tady máme zase tu inverzi té noci a dne, kde se vlastně mění i ten jejich základní charakter, to spojení noci s poznáním nebo naopak s nevědomostí. No a tím se mimochodem dostáváme teda k dalšímu motivu tajemných dálek, důležitému motivu, a to je právě sen, který má několik různých podob i funkcí. První z nich je ten nejjednodušší, o které jsem právě mluvil, tedy věčný sen jako metonymy smrti, která však není prázdná, ale naopak slouží k odhalení pravdy. A zároveň se ale v tajemných dálkách objevuje sen i v té podobě, jak ho chápeme v běžné řeči. A v této podobě slouží především jako protipol tedy té nudné všednodennosti toho bdělého každodenního života. Jo, hnedka úvodní dvojverší celé sbírky zní, cituji, o sílo extází a snů, z níž umění plá barev vějířem a v tónech burácí.
V téhle citaci máte ostatně shrnuté nejdůležitější motivy té sbírky. Sny, umění, tóny, barvy, burácení. Kromě toho ale slouží sen také jako spouštěč vzpomínek. Například na mrtvou matku, či na toho ztraceného přítele. No, to je případ básní Přátelství duší, Vzpomínka nebo Moje matka. A tak jo, třeba v té básni Moje matka čteme, to jsem taky napsal, koukám, tyhle ty celkem znepokojivé verše. Cituji. A půlnoc zelená, když svítí nočním tiším, ty z hrobu povstáváš a se mnou lože sdílíš. Zatím samozřejmě nehledejte žádný zombie incest, prostě jen prostřednictvím snu vzpomíná lidský subjekt na to ztracené dětství a ten ztracený čas s matkou, kdy zkrátka asi, když měl neklidné spaní, tak se mohl utéct k ní do postele. No a ještě jednu polohu má v Tajemných dálkách sen, a to je naopak sen, který je dusivý, jo, který symbolizuje jiný typ snění, spojený s pasivitou nebo až s paralýzou. Například v básni nazvané Snad potom, čteme, cituji, na úpatí pohoří smrti, kde v ledovců závratný spát, se smívá věčnosti příval, chci umdlený spát. Jo? A to jo, tam není. A iluzi dní, klam krve a čero vlastního žití, jak dusivý sen, jenž na prsa kleká, chci sníti. Ostatně ta báseň Snad potom je zajímavá i v tom smyslu, že v ní lirický subjekt přemýšlí o nějaké apokalypse evidentně a spojuje ji s vlastním znovuzrozením. Zároveň ale tuhle možnost opět oddaluje od tradičního náboženského narrativu tím slovem snad. Navíc ten název básně je psaný s třemi tečkami, které ještě podtrhují ten spekulativní charakter veršu. Tolik tedy k tématům smrti a snu a spánku či vzpomínky, které spolu všechny souvisí. A tak se ještě můžeme podívat na ten zmiňovaný proces denaturalizace přírody, tedy Březinovy snahy ukázat přírodu jako nedokonalou v kontrastu s krásou umění. A to je něco, čemu se musíme věnovat trošku podrobněji, protože to je na jedné straně jeden z rysů dekadence, svého druhu opovrhování přírodou, ale zároveň je to v lirice těžce neobvyklé. Přeci jen, když si představíte typického lirického básníka, tak ten vám bude přírodu chválit, opěvat, stavět i do kontrastu s městem a tak podobně. Každopádně Březina přírodní jevy ze zásady redukuje na jevy anorganické. A tak jsou v Tajemných dálkách větve stromů bronzové, listy jsou v podzimním dechu vyráženy ze zlatého plechu, sluneční záře je jako číše vytepaná ze studeného kovu a tak podobně. A ze všech ročních období dominuje u Březiny podzim, tedy čas roku spojený s chladem, melancholií, ale taky obecně s odumíráním přírody. Tohle je asi nejvíc patrné v básni Apostrofa podzimní, ve které je ta vůně usychajícího listí popisovaná jako otrávený plyn. No ale i v jiných básních, v Siestě nebo kdekoliv jinde, je zkrátka příroda popisovaná buď pomocí geometrických tvarů, neorganických předmětů, či barev, které jsou ale pojmenované spíš pomocí malířské terminologie. No, opět tedy dává se přednost uměním před nějakými přírodními barvami. Jo? Takže máme prostě azur a karmín, sienu, akvarel. Já vím, že akvarel není barva, ale malířská technika, to je jedno. A tohle je zkrátka výsledek té Březinovy snahy o absolutní estetizaci všeho. Jo? O nadřazování umění nad všechny ostatní hodnoty a prostě nějaká snaha nalézt pomocí umění různé fenomény v jejich ideální formě, a zároveň je snaha dekadentně odmítnout všechno nudné a nedokonalé a fádní. Ať už je to náš všednodenní maloměstský život, nebo dokonce i příroda. No a tohle je samozřejmě přístup k poezii, který zavání nějakým solipsismem. Nadřazování umění nad všechny ostatní hodnoty, včetně přírody, asi zavání přinejmenším přeceňováním možností umění. A zároveň je pravda, že tyhle estetické směry, jako dekadence nebo symbolismus, velice rychle vyhořely. Byly populární nějakých 10 let a pozdější generace je prostě odmítnuly. Nebo se vůči nim dokonce aktivně vymezovaly. Určitě jste někdy narazili na to, že to slovní spojení umění pro umění se dneska používá spíš už jako urážka. Především pozdní moderna se vysmívala takové tvorbě, která nemá skutečný základ v běžných lidských životech.
Ale přesto všechno zůstal Březena celé 20. století v českém prostoru možná úplně nejuznávanějším básníkem. Jednak je to díky těm věcem, jako je hudebnost jeho veršů, formální propracovanost, sněžil revoluční užití volného verše, ale zároveň je schopnost napsat formálně extrémně náročný Alexandrín. Případně díky schopnosti vytvářet komplikované metafory, které se prakticky nikdy neomezují jen na nějaké slovní spojení, ale táhnou se napříč strofami, básněmi a někdy i napříč sbírkami. Citoval jsem z té modlitby večerní, té modlitby k smrti. K tomu se vrací neustále Březina i v pozdějších sbírkách, kde vlastně polemizuje se svým mladším já. Taky Březinovy rýmy jsou hrozně oceňované. Když Březina rýmuje, tak to není ani láska páska, ani to nejsou gramatické rýmy, jako že jo, klesla a nesla. Ale rýmovaná slova spolu nějak souvisí většinou, vytváří nějaké další významy. Což pokud jste někdy zkoušeli psát vázanou rýmovanou poezii, tak víte, že to je skoro nadlidský úkol. Občas je jako vážně těžké najít jenom rým, a natož ten rým vytvořit tak, aby ještě měl opět nějakou semantickou hodnotu. No ale teda tolik stručně jenom k Březinově básnické prvotině. Určitě se v budoucnosti vrátíme k nějakým jeho pozdějším dílům, kde už tedy skutečně ustupuje ten estetismus na úkor eschatonu. A jinak to znáte. Jestli se vám video líbilo, nebo jste se něco naučili, dejte like, odběr, sdílejte a komentujte. Najdete nás taky na Facebooku a Instagramu. Podpořit nás můžete na Patreonu. Minulý týden jsem dělal podcast o labirintu světa a hluzdahouzu srdce od Komenského. Příští týden bude podcast o počítači generované poezii. Každou neděli pořádáme na Discordu literární večírek, kde máme teoreticky mluvit o různých básnických textech, ale ve výsledku to vždycky skončí debatou o drogách a o zvířátkách a tak. Takže čau.